On tam držel furt ruku. Takhle se uklepala a tekla mu furt ta poleva domů. Tady podívej na ten lívanec tady, ale. Exkluzivní zdobení. Je mladý, je pohrdanej, no. Je pohrdanej. Ale už to nás klíp. Je. Stačí. Děkuji. Začal jsem včera sbírat CVGčka. Vydal jsem Shannon. Ale jenom sbírat, ano. Já neměním, nerozdávám, jenom sbírám. Vzpomnění je ješení. Ješeně vzpomněně. Ješen nevzpomněně. Tak. Jakže říká, že on písk dřív, než to uřízla? No já bych to uřízla, že jo, jenomže když to písknul, tak co pak jsem mohla dělat? No už jenom zmrznout. Tak to bylo zase fajn, ne? Tak za rok znovu.